se spíšela. Začíná Starky Dance, a ne když Starky tančí. Prosím, přivítejte moderátory Kostku Kučerovou a Ebena Olíkovou. Ještě jednou vás vítám jménem všech stárek na Starky Dance 2016. Účinkující si pro dnešní večer a hlavně pro vás připravili několik známých, ale i méně známých tanečních kreací. A já pevně doufám, že je všichni odměníte bouřlivým potleskem. A přejdeme hned k prvnímu tanci, který nás přenese do zbíšovského podsvětí. Naše hlavní stárky vám zatančí tanec Šimi. A my s Markem si to střihneme taky. Marku? Čekal, že něco přijde, on porád čekal, nepřišlo vůbec nic, on porád čekal, že něco přijde, on porád čekal, nepřišlo vůbec nic, já jsem se zaběhal, očka se zaběhlit. Já jsem se zaběhla, kočka se zaběhlic. On porád volal, měl divnej horkej hlas. On porád volal, neříkám nic. On porád volal, měl divnej horkej hlas. On porád volal, neříkám nic. Já jsem se zaběhla a nic. Děkujeme. A na taneční parket pozvu další taneční páry a trošku zvážníme. Protože na řadě je jeden ze standardních tanců, a to vášnivé argentinské tango. No někdo to prostě rád horké! Zatančit další taneční páry.
na klasický latinsko-americký tanec. A to rytmický swingový jive. Velmi oblíbený freestyle. Proto prosím na parket všech 25 účinkujících. Я так рад, что ты сам. Я так рад, что ты сам.